Já jsem na to zapomněl úplně, úplně nenapadlo. Vůbec mě to nenapadlo, že já prostě... Čas prostě, no. Já zvykle vždycky na tam ten program, kde můžu natáčet, jak dlouho chci. A tady můžu natáčet na 10 minut. Si asi koupím plnou verzi, abych mohla natáčet klidně hodinu. Že takhle to nejde, takhle to nejde. A bylo by super, že kdyby jsem si koupil plnou verzi, a nevím, jestli... Můžete mi prosím vás napsat do komentářů, že když si koupím plnou verzi Bandicamu, jestli mi to bude nahoře dělat reklamu. Jestli by mi to tam reklamu nedělalo a mohl bych natáčet jak dlouho chci, tak by to bylo docela super, podle mýho. Takže si to můžete zvětšovat, zmenšovat, dávat si to na celou obrazovku, což se mi docela líbí. Rekord? To jsem provedl. Yes. Kolečka si vylepšíme, kolečka na zahrádku. White Peak. Doufám, že se mi ten klacek zase nezasekne mezi kolama. Amazing, zase jen konečně něco jináčího, a teďka tam nebude padat awesome, ale amazing a super MP. Já tu bombu vždycky vyhodím jenom do vzduchu a ona prostě nebuchne, ona se tam prostě zůstane, no. Za 2 minuty budou 2 hodiny. To je co? No a už myslím, že to nebuchne. A mě zajímá, proč jako já narazím do té bomby, ona vybuchne a nezničí mi to ani okno nebo kolo, aby mi třeba odletělo, ne. Celebrity. No není, to jsme jakoby stejně jako minule. Tak tady. Hodilo by se tohle. Jedem dál. Všechny pozabíme, všichni umřou. My nešetříme. Musíme se připravit na X-ko, jako boost. Ještě umět abecedu, co? Neumět barvy, neumět čísla, neumět abecedu. To já to trefil. Šumím. Zatím nejvíc peněz, co jsme si vydělali, co? Oh, našetříme si milion, co vy na to? Já jsem krypl. Milion to bude určitě pěkné číslo. Kolik nám vlastně chybí? Měli jsme 600. No, jo. Tohle je hra, že tady vyděláte tolik peněz za jednu pitomočku. To je, to jsem se nedá věřit. To slovo. Mám došel půl, nebo jsem zastavil? Já jsem kripl, já jsem zastavil. Že jo. Přiznejte to. Přiznejte to. Že jsem kripl. Že jsem kripl. Jo, jsem. Tak jo. Mm-hmm.
Zase tady bude nějaké místečko, kde budeme muset stlačit X-ko jako boost. Nebo stroll jako boost, ale X-ko je lepší. A potom jako jenom bžum a do cíle. Bžum. A do cíle. Tak. Nebuchlo to! Zase to nebuchlo! No, že je možné. Jeď. Koukejte, teďka tady stlačováme X. Rekord. Ale musím říct nic moc. My ještě máme vylepšené tohle, co? To je myslím, že důležité. Bez toho tam podle mě nedojedem. No, možná dojedem, no. Ale to tak bude na tom náš fuel a boost. Naše zbraně. Vidíte zase, prostě místo toho, aby to tam bylo to amazing, nebo co tam ještě za možnost 8. A to tam prostě super, to je tam super B, to tam B, bilionkrát spadne, že jo? Teďka nepůjdu tak hrozně slyšet, protože nemám mikrofon u huby. Jako vždycky. Ne vždycky mikrofon u huby a vždycky do něho melu. Jako kripl. Tady ještě netlač, bum, nestlačaj. Ruce mu upadly. Tady se rozjedeme teď na tom kopečku. To jedeme tak pomalu, nebo to je zpomalené? To jen tak pomalu. Milion! Hustě, máme milion. A tohle bude poslední jízda. A to myslím, že možná to dáme, nevím. Nejsem si tím jistý, já jsem takový vůl, my to nedáme. My to tako dáme, ale v tomhle dílu ne. V tomhle dílu to ještě nedáme. Zase! Ne. Víte, já tady budu držet jenom šipku a budu se koukat na počítač. Ne, to bych nedojel, budu potřebovat stlačat. Stlačit X-ko jako boost. X-ko jako boost, ale kdybyste řekli, já nevím, třeba v kolotoči nebo někde, já nevím, nějaké z těch pohádek. Jsme rozjetí, dáváme boost a teďka koukejte, jak tam úplně v pohodičce dojedeme. To už tam musím dojet. Jsme tam! Tam skočil zombíci, ne? Ne, tak ne. Jo, aby se neodvezli pár sebou. Okýnko, zombík. No prostě vždycky nějaká ukázka musí být. To nějak zombíky a má dohrali jsme to za 39. No já se s váma loučím. Ještě nás bývá jen to je D, normální. A zatím čus.